Tak, zdravím ještě jednou všechny čtenáře dnešní recenze na Fatpack k edici Gatecrash. Na přání Jakuba, jakožto admina, jsem si ještě pro vás připravil jedno malé video a to je vlastně rozbalení jednoho boostru právě z edice Gatecrash, který dostanete ve Fatpacku, tam jich dostanete dohromady 9. Video bude určený hlavně pro začátečníky v Magicu, nebo takové ty zvědavce, abyste prostě viděli, co ten booster jako takový obsahuje. Takže najdete tam vždycky 10 karet tzv. Commonů, což jsou karty obyčejnější, mají černý znak edice, 3 uncommony, což jsou vlastně se stříbrným znakem edice, už karty takové většinou lepší, hratelnější. Je tam vždycky jedna takzvaná zlatá rare karta, nebo tam zhruba tak jednom ze 6, jednom z 8 boostrů může být takzvaná karta mýtická, ta má ten znak edice, má potom oranžovou barvu, to jsou vlastně ty karty nejcennější, nejhodnotnější. V boostru dál najdete vždy jeden basic land, základní zemi, náhodnou, jedno jestli island, pláň, horu, les, a ještě jeden jsem určitě vynechal, bažinu, prostě vždycky náhodně. Pak se tam ještě nachází jedna, jak to říct, buď to tam může být marketingová karta, dřív tam byly tipy a triky, teď je to víceméně taková marketingová malá kartička, nebo místo ní může být token pro víceméně dá se říct jinou kartu, kartu v edici, bývá tam, já nevím, malá nestvůra, jedna jedničkovej třeba soldier, nějaký pták, 3-3 kentaur, prostě cokoliv, prostě token k nějaké jiné kartě. Nebo se tam ještě může nacházet, pokud je v edici Planeswalker, který jednou ze schopností je dát emblem, tak dostanete, můžete tam najít i emblem právě pro toho Planeswalkera. A když máte jo štěstí, tak zhruba tak v jednom ze 4 boostrů, podle mých zkušeností, bývá foilová karta, která také může být jedné té rarity. Když si odežete foilový mýtický réro, máte ten booster vždycky určitě 100% zaplacený. Tak, jeden z nich odevřu náhodou, vemu třeba tenhle ten a zkusím vám ten obsah ukázat. Tak. Je docela zajímavý, zajímalo by mě, jak vy ty boostery vůbec otevíráte. Jestli vemete vždycky odzadu, nebo jestli to vemete ze předu od těch komonů. Já to vždycky beru od předu a dívám se potom jednoduše dál. Takže máte tady 10 těch komonů, znak edice. Zde já to ještě zkusím lépe natočit, tak teď by to mělo být vidět. Tak a jedem. Schválně, co tam bude vždycky, nejzajímavější to rare karta, já si to nechám to překvapení až na konec. Tak. Naturalizace, taková klasika, všichni vydaná, counterspell, nestvůra, další nestvůra, guildgate, to je fajn věcička, to se hodí. A tak tady už jsme na uncommonech a mám docela štěstí, pravděpodobně jedna z nejdražších uncommonů pro danou edici, Boros Charm, ten nechci říct, že možná zaplatí celý ten booster, ale je to dost pravděpodobně, respektive udělá velkou cenu. Tak, to byla první uncommona, druhá uncommona, rovnou Orzhov Charm, no, zajímavý, to byla třetí, teď se ukáže takový to víceméně nejdůležitější, jestli ten booster ještě bude stát za to, nebo ne. No, tak musím říct, že jsem měl docela štěstí, povedlo se mi vytáhnout, nebo otevřít teda booster, který teda opravdu stojí za to, mýtická Aurelie. Tenhle ten booster se určitě zaplatil, no, já se to opravdu nenahrál, ještě se tam objevila právě i ta foilová karta, sice teda jenom komunka, ale foil jako takovej se vždycky počítá, základní země a právě ta marketingová kartička. Tak, při tom otvírání vám přeju hodně podobného štěstí, kdyby to člověk nechtěl, tak se mu to 100% nepovede. Musím říct, že za nějakých 70 korun se tenhle ten booster bohatě zaplatil. Pokud budete mít u toho Fatpacku podobný štěstí třeba ještě na jeden, tak jenom tyhle ty dva samotné boostery vám udělají
cenu toho fatpacku jako takovýho. Tak, to bude asi už opravdu pro dnešek vše. Znova děkuji za pozornost a všem taky přeju hodně podobného štěstí.